Vítejte! Dnes vám chci povyprávět o jedné z mých nejoblíbenějších herních sérií Kingdom Come Deliverance. Tato herní série není jen dobrodružstvím, ale skutečnou cestou do minulosti. Já jako dlouholetý nadšenec do historického šermu a účastník rekonstrukcí bitev musím říct, že mě tato hra zcela uchvátila svou atmosférou, věrností historických detailů a autentickým zpracováním. Takže nasaďme přilbu, vezměme meč a pojďme na to! Celá herní série nás zvádí do Čech roku 1403, kdy vládl v českých zemích král Václav IV., ale moc se snažil získat jeho bratr Zikmund Lucemburský. My se ujímáme role Jindřicha, syna kováře. V druhém díle se Jan Ptáček a Jindřich přesouvají na hrad Trosky, což je nějakých 92 km a pěšky by jim to trvalo asi tak 22 hodin bez zastávek. Příběh je plný zvratů, intrik a morálních rozhodnutí. Co mě ale uchvátilo, je atmosféra, kdy se můžete kochat východem slunce, nebo si vyjet na kopec a zhlížet do údolí, kde slunce vše zabarví do zlatavých odstínů. Dále možnost ovlivňovat vývoj příběhu vlastními činy, ať už se jedná o dialogy nebo způsob, jakým řešíte questy. Každý váš krok má důsledky, které cítíte po celou dobu hraní. Unikátní soubojový systém je ve většině her velmi výjimečný a pro mě v Kingdom Come je zcela úchvatný. Boj s mečem není jen o mačkání tlačítek, musíte taktizovat, vybrat správný úhel útoku a sledovat nepřítelovi pohyby. Zaútočit včas, uskočit, provést klamný výpad. Pro mě, jako fanouška historického šermu, je to prostě splněný sen. Každý souboj působí reálně a zároveň zábavně. V prvním díle je poněkud náročnější správný útok, jelikož NPCčka blokují první akci a zruší celé kombo. Zatímco ve dvojce je možné komba provádět daleko úspěšněji, což je opravdu skvělé, že ve hře uvidíte reálné šermířské techniky. Navíc byl omezen počet směrů útoku, což nám zase trošičku ten souboj zjednodušuje a tím pádem je možné úspěšně provést jednotlivé techniky. Warhorse Studios při tvorbě hry Kingdom Come Deliverance spolupracovali s několika historiky a odborníky na středověk, aby zajistili maximální autenticitu hry a díky tomu hra přináší věrný obraz středověkého života. Každá vesnice, každý hrad a dokonce i zbroj odpovídají co možná nejvíc tehdejší době. Tento přístup dělá z hry opravdový historický zážitek. Mezi významné historiky, kteří se na projektu podíleli, patří například Petr Čornej, Jan Klípa, Miroslav Kovář, Matěj Kratochvíl, Robert Novotný a mnoho dalších. A také spolupráce s organizacemi jako Doba Karlova či Civitas Pragensis zajistila věrný obraz středověkého života. Kromě toho hra těžila z odborníků na kovářství, jako jsou Miroslav Dobrý, Jindřich Figura nebo Ondřej Piskáček, a také specialistů na dobové odívání, mezi které patří Ivan Dubec a Pavel Macku. Jedna z věcí, která mi doslova vzala dech, je grafické zpracování. Lesy vypadají jako opravdové a strávil jsem možná už hodiny procházení krajinou a kochání se výhledu dolů do krajiny. Hrady mají svou monumentálnost a prostředí působí živě a autenticky, jelikož je zaplněno vegetací a zvěří. Abych to ukázal, mám zde pár obrázků, na kterých můžeme vidět realitu a porovnání ze hry. Rozdíl skoro nepoznáte.
Zvláště v druhém díle mě překvapuje množství detailů zboží a předmětů denní potřeby. Samotnou kapitolou je výzdoba a vybavení interiéru hradů, tvrzí či dalších budov. Při hraní se občas přistihnu, že se chovám jako turista a koukám, kde co je. Také oceňuji, že jsou použité jiné modely pro vybavení chalupy, městského domu nebo hradu či tvrze. Oblečení postav není jen dekorace, je to část historie. Každý kus zbroje, šatů nebo bot byl vytvořen na základě historických pramenů. Tento detail dodává hře neuvěřitelnou hloubku. Jako textury byly použity skeny reálných kostýmů, takže vše působí zcela reálně, včetně struktury materiálu. Všimněte si struktury kůže, látek a dalších materiálů. Ve hře je velké množství zvířat, ať už v lese nebo hospodářská zvířata. Samozřejmostí jsou koně, ale co mě hodně potěšilo, ve hře najdete roztomilé černé kočičky, které mi připomínají tu moji doma. A pokud hledáte trochu humoru, zkuste najít dinosaura raptora. Ano, opravdu tam je. Druhý díl přímo navazuje na první a odehrává se jen 2 dny po jeho skončení. Jindřichův příběh pokračuje a čekají nás další zvraty. Už teď víme, že se příběh zaměří víc na politiku, osobní vztahy a možná i větší vývoj samotného Jindřicha. Navštívíme ve hře 2 tyto hlavní lokace. Okolí hradu Trosky v Českém ráji a Kutnou Horu. Tyto lokace slibují větší rozmanitost a důraz na detaily. Už teď se moc těším na prozkoumávání této krajiny, kde jsem byl několikrát na dovolené. Hra přinese vylepšenou grafiku, rozšířený soubojový systém a nový způsob interakce s NPCčkama. Také více volnosti v řešení úkolů. Můžete vařit lektvary stejně jako v minulém díle, ale můžete se stát i kovářem a ukovat si vlastní zbraň. Velké vášně budí informace, že se ve hře objevují více opálení lidé a lidé vyšší teploty. Dokonce někteří hráči ruší předplatné, nebo údajně v Saudské Arábii je hra zakázána. Co jsem měl možnost hrát hru, tak oboje jsem tam objevil a má to tam svoji logiku, a čili mě to vůbec nerozčiluje a rozhodně to není žádný důvod k tomu, abych hru nehrál. Kingdom Come nabízí tolik jiných možností, že i když s tímto někdo má problém, může si rozhodně najít ve hře jinou zábavu. Během roku se navíc můžeme těšit na vydání několika DLC. První bude zdarma, již během jarních měsíců a následně přijdou 3 placená. Budeme si moci zajít k dobovému lazebníkovi, vyzkoušíme své dovednosti v hardcore režimu a také se postavíme dalším soupeřům v koňských závodech stejně jako v jedničce. Další, ale už placená DLC, nebo pro majitele tzv. Expansion Passu, který je součástí Gold edice, se v létě dočkají prvního příběhového dodatku jménem Brushes with Death, ve kterém se pokusíme pomoci záhadnému umělci s podivnou minulostí. Na podzim dorazí DLC zvané Legacy of Forge. V něm se pustíme do obnovy kutnohorské kovárny a když vše půjde podle plánu, staneme se mistrem kovářem. V zimě pak dorazí další příběhové rozšíření a ponese název Mysteria Ecclesiae a bude pojednávat o smrtelné nemoci, která se šíří sedleckým klášterem. Kingdom Come mám rád z toho důvodu, že je naprosto nevídaná a předtím se nikdy ani podobná hra neobjevila. Hra, která by přinášela takhle autentický pocit ze středověku. Navíc středověkem se zabývám už dlouhou dobu a proto jsem přivítal tu možnost, že se můžu stát postavou, která ve středověku prostě žije. A v podstatě s tou postavou ten středověk zažít. Ve druhém díle je ještě krásnější grafika,
došlo k vytvoření nových postav, modelu nábytku, což hodně oceňuju, protože sám se výrobou nábytku zabývám, modelu oblečení, dalších předmětů denní potřeby, jako je nářadí, zbroje, zbraně, nádobí a další. Krajina se stala živou díky množství a různorodosti rostlin a zvířat. Jako milovník hradů velmi oceňuji množství hradů a tvrzí, které ve hře jsou, a také to, jak vypadají a jak jsou vybaveny a vyzdobeny. Prostředí, ve kterém se dějí hry odehrává, jsou místa, která jsem navštívil a mám k nim vlastně i osobní vztah, protože ta místa znám v reálném světě a naprosto si užívám to, jak vypadají ve hře. Navíc velmi oceňuji, že Jindřichův příběh, který začal v jedničce, se v druhém díle významným způsobem rozvíjí a z venkovského kluka se stává světaznalý mladík. Ve hře mě taky baví ty běžné každodenní činnosti, jako je vaření, opravy zbraní, opravy oblečení, kování, hraní kostek a další. A dokonce jsem slyšel, že ve dvojce se objevuje mechanismus, kdy si musíte prát oblečení, takže vlastně se tam objevuje daleko větší realističnost, která připomíná běžný život. Další věcí, která dokresluje středověkou atmosféru, je naprosto úžasná hudba, která dává hře filmový nádech a stejně tak i množství cutscén hráče vtáhne přímo do děje. Celkově je to dechberoucí zážitek a já moc děkuji Warhorse, že Kingdom Come vytvořili. Kingdom Come Deliverance je unikátní kombinací příběhu, historie a herních mechanik. Druhý díl nám slibuje ještě větší zážitek. Co na tuto sérii říkáte vy? Těšíte se na pokračování? Dejte vědět v komentářích.